V dnešním videu se společně podíváme na to, jak dívka objeví novou věc, ale nakonec se na ní stane závislá. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli vidět původní rozbor v angličtině od původního autora, podívejte se dolů do popisu, je tam vyzdvižen, je tam zmíněn, běžte ho podpořit. No a samozřejmě v případě, že máte radši češtinu a můj komentář tomu, dejte like od vesnačkem, pokud byste mě chtěli podpořit, můžete si koupit členství. A teď už pojďme na video. Mimochodem vtipně je, že tohle je doslova první snímek tohohle filmu, který vidím, muži, jo, ženy a je nad tím napsaný sexualita. Jako je to asi tak jednoduchý. Jo, je to tak jednoduchý, souhlasím. Ahoj, tady Mystery Recap. Dnes vám vysvětlím americký komediálně dramatický film s názvem Ano, bože, ano. Spoilery dopředu. Dávejte si pozor a dávejte si pozor. Film se odehrává v roce 2000. V první scéně se seznamujeme s Alicí, plachou a nevinnou teenagerkou, která studuje na přísné katolické střední škole. Ta je tak přísná, že mnoho studentů na ní po prvních dnech přestane chodit. V skutku přestanou chodit. Disciplinovaná učitelka si dává záležet na tom, aby všechny dívky pečlivě kontrolovala, pokud jde o vzhled. To já jsem na takové škole nikdy nebyl. Nicméně, jako jak koukám, jak má to pravítko, tak si pravděpodobně myslím, že půjde o to, aby holky nechodily moc s krátkýma sukněma. Je to možný, je to tak i podle reality, to je docela zajímavý. Protože já upřímně vím, že pár lidí po základce tak šlo na nějakou katolickou školu nebo církevní školu nebo tak něco. Já teď nevím, jak se tomu odborně říká. Omlouvám se, jestli jsem řekl nějakou hloupost. No jasně, bude tam prostě více náboženský výchovy. Etika a morální výchova. Katolická škola může klást větší důraz na kázeň, morální chování a respekt k autoritám. Často na základě katolických hodnot, jasně. I velký důraz je kladen na morální principy podle katolické víry, například na hodnoty jako soucit, láska k blížnímu, pokora nebo úcta k životu. Jo, dobře. Takže tohle je možná přehnaný, ale je třeba možný, že na nějakých školách třeba se řeší, jak máte dlouhou sukni nebo krátkou sukni, že jo. Já vím, že konec konců některé školy mají i nějaký ten dress code, nějaký ty konkrétní uniformy. Tady u nás v Česku to není tak tradiční, ale určitě by se i nějaká taková škola našla. Jdeme dál. Konce jim měří sukně, aby si ověřila, zda mají vhodnou délku. Škola je také proslulá svou ultrareligiózní vírou. Lhaní je považováno za hřích a sledování romantických filmů za trest, zejména pokud v nich hraje mladý John Cusack. Zatímco většina studentů s tím souhlasí, Alice, která prochází intenzivním obdobím dospívání, je zmatená. Je velmi zvědavá na erotické věci. Ředitel školy, otec Murphy, obvykle vede hodiny sexuální výchovy, kde vysvětluje, že soulož bez reprodukčního účelu je hřích. Jednoho dne se zvědavý student zeptá, zda je samospoušť, to je ony honění, nezákonná. Otec Murphy mu jednoduše položí křížovou otázku. Vznikají z toho děti? Na to bych odpověděl, že to možná děti produkuje. Také jasně říká, že jakákoliv forma pohlavního styku před manželstvím bude mít za následek věčné utrpení. Alice to všechno těžko chápe, protože její sexuální touhy s každou hodinou rostou. To zní jako průměrný student nebo studentka základní školy, protože to jsem tak slyšel, tak ta hranice je čím dál tím nižší, jo. Já vím, že za mých mladých let to bylo nějakých kolem 13 let, si myslím, jo. To asi, jestli měl někdo dřív nebo později, to je hodně subjektivní názor. Já bych řekl, že ta hranice, kdy se jako lidi o tady jsem dozvídají kolem těch 13 let, nebo byla, teď už to je daleko níž, abych řekl tak 10-11 let, což je jako docela úlet. Což jestli je špatný nebo dobrý, asi to je otázka na každého z vás, jo. Já tady s tomu asi nebudu nic říkat, nicméně pojďme dál. Na jednu stranu jí učitelka tyto fantazie přísně nedoporučuje, ale na druhou stranu to její tělo potřebuje. Ještě víc jí zmate, když její nejlepší kamarádka Laura její pocity nepodporuje. Ta se domnívá, že studenti v jejich věku by se měli jednoduše soustředit na studium. Když později Alice dorazí domů, okamžitě usedne k počítači a otevře populární online chatovací místnost AOL. Když prochází různé místnosti, najednou dostane zprávu od neznámého kluka pod uživatelským jménem Harry Chest. Poslal jí nevyžádané a explicitní snímky, na kterých to dělá se svou ženou. Alice, která takové obrázky nikdy předtím neviděla, okamžitě znechuceně vypne monitor, ale... Krátce na to jí přemůže zvědavost, a tak zapne monitor a začne procházet obrázky. Takhle si to představují všichni úchylové na internetu. O několik minut později jí Harry Chest opět pošle zprávu. Chce znát její ASL. Alice neví, co to znamená, a tak jí to podrobně vysvětlí. Poté, co Alice zalže, že je 22letá dívka z Iowy, jí muž požádá o fotku. Lehce vyděšená mu místo toho pošle fotku své kamarádky. To muže ještě více vzruší, a tak jí začne posílat erotické zprávy. Alice jen zmateně čte, protože většině slov nerozumí. Jak chat pokračuje, muž se jí zeptá, jestli se sama uspokojuje. Alice to nikdy předtím nedělala, ale když jí muž ujistí, že je to v pořádku, zasune ruku dovnitř. Alice se najednou začne cítit báječně. Než však stihne vyvrcholit, přijde domů její matka. Co to sakra je za... Jako, tohle jsme nějaká komedie, ne?
Já jsem jako věděl jako tak nějak o čem ten film bude, jo, ale je něco jiného, když víte, o čem to bude a potom to sledujete vyloženě, no. Ale je to teda film z roku 2017, což je zajímavý. A na ČSFD má krásných 58%. Je to komedie, drama, no jasně. Mimochodem tohle je zajímavý, že to má skoro stejný procenta jako ten Krokodýl, jo, který byl naprosto tragický. To jako možná tady ten film oproti tomu Krokodýlovi bude aspoň vtipnej, no. Pěšně vypne monitor a spěchá do kuchyně. Co je k večeři, mami? Voní to horkem. Chci říct, je to druhý den ve škole, když Alice a Laura obědvají v jídelně, k ním přistoupí oblíbená dívka a řekne, nemůžu uvěřit, že Alice hodila Wadeovi salát. Také se zmíní, že celá škola se o tom šušká. Alice to však popírá a říká, že ani neví, co ta věta znamená. Taky nevím, co znamená, že někomu hodíš salát, to je asi jako rozchod, jakože ono ten překlad místy může trošku kolísat, jo. Berte to prosím v potaz, furt je to z velké části přeloženo umělou inteligencí a člověk to jenom projede a zkontroluje a potom mi řekne, že jo, můžeš. Nicméně, to znamená asi rozchod, ne? Nebo co je jako salát? Napovím ti, Alice, ten salát obsahoval ořechy. Také tvrdí, že se nikdy nebaví s Vádem, šprťáckým spolužákem, který se vždycky tváří světě. Když oblíbená dívka odejde, Alice vytáhne obal od čokoládové náplně a začne ho olizovat. Nepřekvapí, že kvůli tomu kluci v okolí vyprsknou smíchy. Přijde tam i Wade se svou přítelkyní a nazvou Alici nechutnou. Později se o pomluvě dozví učitel kázně a zakáže Alici sloužit mši. Zároveň teenagerku varuje, aby si dávala pozor, protože ji pozoruje Bůh. Večer se Alice, která se cítí provinile kvůli incidentu na chatu AOL, vyspovídá otci Murphymu ze svých všedních zločinů. Ten jí nevynadá, ale pouze jí požádá, aby se podobných věcí zdržela. Jako formu trestu jí řekne, aby 20krát odříkala modlitbu, což okamžitě udělá. Ach jo, nepřestávejte, říká otec Murphy. V další scéně se Alice i Laura rozhodnou, že se zúčastní nadcházejícího školního rekolekčního kurzu, kde se studenti budou učit, jak se přiblížit Bohu. Alice v tom vidí ideální příležitost k návratu na cestu spravedlnosti, zatímco Laura chce, aby si jí všimla oblíbená maturantka Nina. Když dorazí do kempu, Alice nemůže odtrhnout oči od vedoucího retreatu Chrise, který je shodou okolností také kapitánem školního fotbalového týmu. Ke Kristu mu chybí jen jedno tričko, možná mu dovolím, aby se dotkl toho mého. Naopak Laura je nadšená, že konečně uvidí Ninu, která je další vedoucí výjezdního zasedání. Obě dvě jsou však vybrány do opačných skupin, což je obě naštve. Později Nina zavede Alici do jejího pokoje a požádá ji, aby jí odevzdala všechny své pomůcky a přístroje. Alice jí předá hodinky, ale telefon si nechá u sebe. Druhý den ráno se všichni studenti shromáždí v hlavní hale, kde otec Murphy začíná jednu ze svých nudných přednášek. Říká, že na tento výlet je nepovolal nikdo jiný než sám všemocný Bůh. Jakmile studenti jeho přednášku přežijí, jsou požádáni, aby se zúčastnili průzkumu. Ve formuláři je uvedena variace pocitů a studenti budou muset zakroužkovat ty, které během roku pociťovali. Alice některé z nich zakroužkuje spolu se slovem zapnuto. Po uplynutí. To není zapnuto, ale jakože nažhavenej, že seš, myslím, že seš prostě nastartovanej, no. To je taky nejdobrý možná překlad. Zrušený, no. To jsem říkal, doufám, ne? Jestli ne, tak se omlouvám. Prostě mě to vypadlo za slovo. Takže ona zakroužkuje, že někdy byla vzrušená. Mimochodem mě by zajímalo, jestli fakt v nějakých těch katolických školách to je takhle všechno přísný, protože podle mě to je trošku přehnaný, jo, tím, že je to film, nebo není to přehnaný, těžko říct, jak říkám. Nejsem odborník, nikdy jsem v katolické škole nebyl, ani jsem se nějak moc bavil s nikým o tom, jak tam chodí, takže těžko říct. Kdy jste někdo takový byl, kdo třeba do katolické školy chodí, nebo chodíval teď pár let zpátky, tak mi to napište, protože věřím, že to asi nebude úplně relevantní s tím, co se tam třeba dělo 50 let zpátky, jo. Času však změní názor. Pokusí se kroužek nadzapnuto vymazat, ale nejde to. A tak slovo před odesláním formuláře jednoduše přeškrtne. Při dalším cvičení jsou studenti požádáni, aby vystoupili na pódium a vyjádřili cokoliv, co chtějí říci. Nina to bere jako ideální příležitost stát se středem pozornosti. Vypráví o tom, jak ji její rodina v dětství ignorovala. Plán vyjde a všichni studenti ji obklopí a vřele obejmou. Toho večera, když Alice tajně používá svůj mobilní telefon, náhle dostane nápad. Přepne přístroj na vibrační režim a pak si ho strčí mezi nohy. Alice najednou začne mít Bylo řečeno, že to je geniální nápad? Jako proč ne, no, jako kreativní, jako je to kreativní, jo? To je jediné, co k tomu můžu říct. Geniální to není, ale je to kreativní, tak bych to řekl. Týli v břiše a zvláštní pocit, který nikdy předtím necítila. Když však spatří krucifix visící v jejím pokoji, přestane. Asi se jí ještě nechce do voyeurismu. Druhý den rekolekcí se všichni studenti vydají na túru lesem. Jedna dívka omylem zakopne a tak jí Chris elegantně pomůže vstát.
To vnukne Alici nápad a tak předstírá zranění a zavolá ho na pomoc. On se k ní okamžitě vydá, zvedne ji a odvede k sestře. Alice je nadšená, v duchu prožívá několik hormonálních výbuchů, ústup se pro ni zatím ukazuje jako dobrý. Na neštěstí však večer Nina zjistí, že má mobilní telefon, když začne nečekaně vibrovat. Je okamžitě zabaven a Alice je poslána k otci Marfimu, ten ji za trest pověří úklidem kolem rekolekčního domu. Alice se podřídí a hned začne uklízet. O několik hodin. Já bych na ten telefon bejt tou stačnou tolik nešahal. Mimochodem, kdo je ta herečka? Ona v něčem hrála, nehrála v nějakým After nebo v nějakým romantickým filmu. Alice, počkej, já se podívám. Mně přijde, že tu herečku od někač strašně znám, jenže Natalia Dyer. V čem prosím pěkně hrála ještě? Hrozně mě někoho připomíná, v čem hrála se to. Ve Stranger Things. Aha, jo, tak to je ono. Mimochodem, kdyby někoho zajímalo, jak ten film se jmenuje v češtině, tak je to Boží pokušení. A ještě hrála v Hannah Montaně. No a potom už tady tam moc toho dalšího neznám. Ale After, počkej, není to ono? Hrozně mi připadá, že jsem ji viděl v nějakým romantickým filmu. No jinak tady asi už nic dalšího jsem si neviděl, jak říkám, já zase tak moc na filmy nekoukám, jo. Takže tak, ale hustý to tam. Hrozně pěkná herečka za mě. Minimálně tady z té role se fakt dost hodí, bych řekl. No nic, pojďme dál. Později, když je stále u toho, si všimne počítače v pokoji otce Marfiho. Protože v okolí nikdo není, Alice potichu otevře jeho počítač a anonymně se přihlásí na AOL. Pak se zeptá, co vlastně znamená házení salátu. Bohužel lidé v četování místnosti jí dávají různé odpovědi a žádná z nich se nezdá být průkazná. Znamená to osušit listy, znamená to smíchat ingredience, znamená to foukat do sebe. Ve stejnou dobu Alice uslyší blížící se kroky. Spěšně tedy vypne monitor, aniž by si uvědomila, že počítač je stále otevřený. Cestou ven narazí na Ninu, která Alici lehkovážně vyčítá její domnělé setkání s Vadem. Nina navíc dodá, že se na ní nezlobí za to, že jí nelegálně propašovala telefon. Naopak doufá, že Alice je na správné cestě ke spravedlnosti. Třetí den Chris shromáždí skupinu studentů a požádá je, aby se přiznali ke svým výčitkám, pokud nějaké mají. Říká, že přiznání pomáhá lidem zbavit se stresu a zůstat soustředění. Všichni studenti jeden po druhém vysvětlují své plačtivé příběhy. Jeden mluví o svém nedávném rozchodu s přítelkyní, zatímco jiný se zmiňuje o tom, jak se nemohl zúčastnit pohřbu své babičky. Když přijde řada na Alici, řekne, že by chtěla Chrisovi nastrouhat sýr na jeho sladké břišní svaly. Nastrouhat sýr. Dobře. Jako proč ne? Proti gustu žádnej disputát, ale podle mě se to úplně nebude líbit. Podle mě tenhle ten film celý je krásná ukázka toho, jo, minimálně tady jistý komunikace mezi nima, je krásná ukázka toho, jak by to vypadalo, kdyby lidi říkali to, co si myslí, nebo to, co mají v hlavě, jo. Ale proto lepší je v některých situacích prostě říct třeba, že největší hřích bylo, když si třeba Vietnamci ukradl fidorku prostě, no, něco takového. No nic, pojďme dál. V skutečnosti ale nemá co říct a tak jen zalže, že její pes byl otráven k smrti a ona ho nemohla zachránit. Příběh se jedné ze studentek dotkne tak hluboce, že se rozpláče. Později, když jsou všichni studenti v jídelně, se objeví otec Murphy s úzkostlivým výrazem a prozradí, že se někdo dostal k explicitnímu obsahu na jeho počítači. Poté viníkovi řekne, aby se co nejdříve přihlásil k odpovědnosti. Když nikdo nepromluví ani slovo, odejde a řekne svou oblíbenou hlášku: Bůh se dívá. Incident Alici vyděsí, ale rozhodne se své tajemství utajit. V další scéně jsou všichni studenti postupně předvoláni do kanceláře otce Murphyho. Ten chce zkontrolovat, zda dělají pokroky. Brzy přijde řada na Alici a první, na co se jí ptá, je její vztah k Bohu. Jednoduše odpoví, potomhle se jí Murphy zeptá, proč zakroužkovala slovo nadržená. Alice vysvětluje, že před příchodem na toto ústraní to cítila, ale teď necítí nic. Před odchodem otec Murphy mluví o její pověsti s Wadem a dokonce na ní naléhá, aby se k ní přiznala. Sus. Alice, která stále ještě neví, co je skutečná fáma, mu však říká, že je nevinná. Téhož dne, když Alice uklízí v jídelně, se Wade rozhodne ji vyvést z míry tím, že kolem sebe rozhází odpadky. Ona se ho naštvaně zeptá, co má za problém, ale než jí stačí odpovědět, přijde tam otec Murphy a odvede ho pryč. Krátce poté, když Alice pokračuje v úklidu, najde Wadeův náramek, který mu předtím upadl. Dá si ho do kapsy a zamíří do kuchyně, kde si všimne něčeho šokujícího. Nina se v lese líbá s náhodným chlapem a pak mu padne do náruče. Alice zůstává naprosto nevěřícně stát, ale zároveň ji to vzrušuje, proto si dá násadu od mopu mezi stehna a... Někdy prostě musím zpracovat přesně vývoj toho filmu, jo, protože je to jakože, je to komedie. Jenom prostě minimálně to, jakým způsobem to ten vypravěč říká, tak to působí strašně seriózně a vůbec to nepůsobí jako komedie, jo. Uklidňuje své hormony. Uf, ahoj. Sodomie je zrekapitulována zde. Jakmile je hotová, spěchá za svou nejlepší kamarádkou Laurou a podělí se s ní o to, co viděla. Ta jí však odmítá uvěřit. Místo toho Alici pokárá za to, že o svém idolu, Nině, říká takové zlé věci. Dokonce jí obviní, že používá
používá AOL na otcově počítači a nazve ji úchylnou psychopatkou. Alice už má dost toho, že se jí všichni snaží soudit, a tak jde přímo do kanceláře otce Murphyho a pod klávesnici nastrčí Wadeův náramek. Než však stihne odejít, Murphy se vrátí a donutí ji schovat se do skříně. Svatý otec překvapivě začne jednu vyťukávat na nějaký obsah pro dospělé, který má uložený ve svém svatém počítači. Alice, která je všeho svědkem, je tak znechucená, že zavře oči a odvrátí hlavu kolem. Venku potká Chrise, který se jí zeptá, jestli je v pořádku. Také trvá na tom, aby si s ní promluvila, aby se cítila dobře. Alice si myslí, že se mu líbí, a tak ho vášnivě políbí. Bohužel Chrisovi to přijde velmi divné a s pláčem uteče. V noci, když jsou všichni zaneprázdněni svými modlitbami, se Alice vytratí do kempu, aby se nadýchala čerstvého vzduchu. Narazí na lesbický bar, kde si s majitelkou Ginou vyříkávají, jak strach ze zatracení může pokřivit vývoj dospívajícího člověka. Teenagerka se Ginny zeptá na to, proč se všichni ohánějí falešnou image, aby zapůsobili na ostatní a skryli, kým ve skutečnosti jsou. Dále dodává, že se bojí objevovat a dopouštět se drobných chyb, protože se bojí toho, že půjdou do pekla. Když vidí, že je v depresi, Gina jí prozradí svůj vlastní příběh. Vysvětluje, že také vyrůstala v katolické škole, kde platila nesmírně přísná pravidla. Ona se jimi však nenechala změnit a nyní je úplně jiným člověkem, než se od ní očekávalo. Když to Alice slyší, poněkud se zaraduje. Poté, co jejich rozhovor skončí, jí Gina sveze zpátky do ústraní. Také jí povzbudí, aby se podívala na vysoké školy, které jsou mnohem otevřenější. Než se vrátí, má Alice poslední otázku. Chce vědět, co znamená házet někomu salát. Gina se chvíli směje a nakonec jí prozradí, že to znamená olizovat něčího bobra. Au. Bobra? Za mých mladých let znamenal bobr, když jste byli moc chlupatý. Jo, v tenhle moment, když někdo řekne bobr, tak si bavím doslova tohle auto, protože vypadá jako bobr. Ten předek, že jo, chápete. Nicméně těžko říct, že si někdo myslel olizovat, no, nastane to auto, nicméně nemá tam být něco jinýho bobra, to mi nějak nesedí, kdo by k čertu olizoval bobra. Jako já chápu, že to je komedie, ale it's time to stop. Jakože fakt, zašli jsme podle mě až moc daleko. Co je sakra olizovat bobra? Já se omlouvám, je to vlastně, není to asi otázka na život a na smrt, ale prostě i tak mě zajímá. Ne, dobře, asi se nebudu zajímat. A nikdo mi neřekne, co je. Jestli je fakt olizovat něčí bobra, tak to je divný. Jo, já se omlouvám, to je mega divný. Chápu, že to je komedie, ale tohle je nechutný. Foj. Alice také předstírá smích, ale v hloubi duše je zděšená. Poslední den rekolekcí, když všichni studenti snídají, otec Murphy náhle odtáhne Wadea pryč. Ukáže se, že se našel jeho náramek, čímž se v otcových očích stává pachatelem. Tím se také Laura usmíří s Alicí a slíbí jí, že už jí nebude odsuzovat. Překvapivě také prozradí, že Wade je gay. Jednoduše rozšířil fámu o tom, že mu Alice hodila salát, aby zakryl svou pravou identitu. Pokud chtěl Wade přesvědčivě lhát, možná neměl lhát o své kobře. Později, při sdílení, je Wade donucen omluvit se za všechna strašná zvěrstva, která spáchal. Jakmile skončí, otec Murphy se zeptá, zda chce jít někdo další na řadu. Alice se okamžitě přihlásí a začne svou řeč. Vysvětluje, že každý má co skrývat, ale to z něj nedělá špatného člověka. Některé věci je lepší nevypovídat. Také všechny povzbuzuje, aby se neřídili pomluvami a respektovali všechny stejně, jako to dělal Ježíš. Ježíš je sexy, říká. Možná nemá tak dobré vlasy jako Steve, ale prý umí mlátit. Po této větě scéna přeskočí o několik dní později. Ve škole Alice narazí na Chrise, ale ten je stále nesvůj kvůli předchozímu incidentu. Myslí si, že ho Alice znovu políbí, ale když mu slíbí, že chce být jen kamarádka, uklidní se. Toho večera se Alice vydá do smírčí místnosti k otci Murphymu, kde mu nonšalantně prozradí, že se během rekolekce dívala na video pro dospělé. Když jí začne vysvětlovat podrobnosti o videu, otec Murphy si uvědomí, že je to jeho oblíbené video. Oba vědí, o co jde, ale nemluví o tom. Před odchodem se Alice zeptá, jestli za sledování explicitního obsahu dostane trest. A Murphy se studem v očích řekne, nevím. V závěrečné scéně Alice dorazí domů a pustí si videokazetu se svým oblíbeným filmem Titanic. Přepne na intimní scénu a připravuje se na spuštění svých hormonů. Film končí, když si všimne, že poblíž je vibrátor, který pravděpodobně patřil její matce. To je... Jakože já chápu, že to je film, ale tak představa. Jo, skvělý nápad. Doufám, že to využije takzvaně. Cože? Divný konec. Já myslím, že to stačí. Hele, je to komedie, jo. Komický to bylo, místy to bylo trošku až nechutný, jakože sorry, jo, ale jo, tak to cítím. Nicméně bylo to vtipný. Hele, jako tohle to může být náhodou vtipná komedie prostě. Když máte nějakýho, já nevím, partnera, partnerku, kamaráda, kamarádku u sebe, tak potom je tohle to může být úplně super film. Nebo spíš komedie, pardon. A jak říká, na ČFSD to taky nemá až tak málo procent. Má to konkrétně 58%, takže pokud se to chcete podívat, tak film se jmenuje Boží pokušení, mám pocit, takže se na něj můžete určitě podívat. Je to z roku 2019, takže poměrně nový. Tak jo, tohle je všechno, já se vám loučím, uvidíme se u dalšího videa, čau.